Úplně poprvé jsem se orosila a říkala jsem si odpovím na ten e-mail druhý den ráno, protože jsem byla na oslavě narozenin, no ale nestihla jsem ani odpovědět, protože mi hned volali, takže jsem samozřejmě přijala, je to čest pro mě určitě. No tak trošku ano, předpokládám na moji profesi, možná záliby a hlavně asi profesi. Kde čerpá smysl pro humor? No, takovou malinkou, ale je to příjemný. Děkuji.